už večer vám všem zde, jak děvčatům, chlapcům našeho tanečního kurzu, který zahajujeme, tak i samozřejmě rodičům a hostům našich tanečních. Vítám vás v domě tady pečovatelské služby vlastně domů důchodců. Děkuji paní ředitelce, paní Stožické, že nám umožnila, aby tyto taneční se konaly právě tady, protože je tady hezké prostředí, v Libochovicích vlastně jsou jediný sál funkční. Takže můžete naštěpovat vlastně taneční doma, nemusíte nikam dojíždět. Já jsem si se dneska přijela bez manžela, kterého omlouvám, tam jsem mě musel odjet, ale mám tady další chlapce, kteří nám potom jistě také samozřejmě mi pomohou, protože vidím, že tady máme o něco více dívek než chlapců, takže pánové, abyste nemuseli tančit se dvěma dívkami najednou, snažte se sehnat ještě nějakého kamaráda, který by vám vypomohl, nebo pánové, budete mít dívky najednou, nevím, jak to budete zvládat. No ale já se vás zeptám všech, proč vlastně jste přišli do tanečních? Proč jste přišli do tanečních? Protože, pánové, doufám, že nikdo z vás není nikdo, kdo by tady řekl, že maminka mu koupila oblek, boty, ponožky a tamhle stojí za dveřmi a hlídá, abyste neutekli. Kdo je tady pánové zanucení tímto způsobem? Pánové, je tady jeden, je to ten fotbalista, ten tak? To by to měli lepší stát. No a děvčata, je tady někdo z vás, dívek, který dostal podmínku ve škodě do tanečních, jinak nepustím na diskotéku? Co ty jde děvčatům? No a děvčata samozřejmě mohou hodit taky tanečníků, protože modernější, jako například ča-ča, džaj, rumba, samba, když budeme mít čas, tak bych má učit. Dobré, jednoduché kroky, já bych poprosila, a ať bych zapomněla vám představit toho dalšího důležitého člověka našich tanečních a tím je pan Honza Jizerský, který nám bude hrát po celé taneční, to bych chtěl velký potlesk. Protože Honza má všechny ty hudebníky a hudební nástroje schované v té Yamaze, všem velí, a žádná lampička mu neuteče. Zkuste podle mě kopírovat úplně jednoduché krokové variace, které budu dělat. Jsou to úplně obyčejné kroky na tanečním parketě. Takže pánové, uzavřete kolečko, děvčata, můžete malinko kousíček sem, když přešlápnete na vedení, já to tak dlouho nic nemám. Pojď Markétu, jestli by si stoupla proti mně, tak aby děvčata proti mně tady asi posvědčenou děvčatům, aby děvčata mohly kopírovat, budeme dělat úplně jednoduché kroky, to znamená, nejdříve půjdeme krok, ťuk, krok, ťuk, krok, ťuk. A pozor, všichni budeme začínat doprava, protože je nás tady dost, aby jsme se nesrážili, ano, takže všichni začínáme doprava, potom budeme tančit dva kroky, krok, ťuk, krok, ťuk, krok, ťuk, krok, ťuk. A než jen zkusíme od začátku. A pozor, budu měnit během hudby, tak dávejte pozor. Připravíme se. A krok. Levá za stranou přísun a před stranou přísun.
má být taneční a která potom bude používána i ve společnosti, kam se dostanete. Tak, já bych poprosila Radka, Radek bude z místa našich partnerů. No a já jsem tanečnice, to znamená, my vás nejdříve vyzveme, pánové, postaňte, ale to nemusíte stávat ještě. Partnerce přijdou a řeknou zaklínací formulku. Partnerky odpoví ano, jistě, protože jsme v tanečních, ale když mám vůbec to pokazovat nebudu. Pánové, napíjnou dívka rávně, to znamená tímto způsobem. Dívčata, ne abyste se zvláně věšeli. Teď budu mluvit bez mikrofonu. Budeme se bavit s partnerkou. Nebudeme se bavit s kamarádem před sebou ani za sebou. A budeme, pánové, bavit partnerům. A dívčata, pro vás, vy se snažíte partnerům pomáhat v hovoru. Ne, abyste mu říkali ano, ne, prostě. Samozřejmě děvčata příjmením, pánové, když chtějí, to také. A poznáme se v celý taneční, tak, že vás tady není mnoho, tak my budeme. Pánové, ty už si můžete vybírat. Dobře si dívky prohlédněte, pro kterou půjdete. Protože takovou pěknou vzpomínkou na taneční je první zadání. No a my máme vždycky připraveno, že naši partneři, anebo i partnerky, při prvním zadání, když se představí, tak si na příště pro sebe připraví malý dárek jako na první tanečníci a prvního tanečníka do vašich prvních tanečních. Raz, dwa, trzy, a raz, dwa, trzy, a raz, trzy, a raz.
Takže pojďte si zadat, nejdříve číslo 5 proti tanečník, aby i to neměli pěknou pomáhku na tanečníka. Ještě tady máme jednu dívku. Takže máme 5 tanečník zadáno. Vy můžete zahájit promenádu a ostatní tanečníci pojďte si zadat také. No a to raz, dva, tři a za dva, tři a dýchuji pro pány a za dva, tři a přes dva, tři, za dva, tři, přes dva, tři, za dva, tři a raz.
raz a dva, dva a dva a dolů, dva a raz prava, raz a dva, dva a dva a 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 dolů, dva a raz prava, dolů, dva a raz prava. Raz, dva, tři a za, dva,
tři a před, stranou přísun, zas, stranou přísun, před, stranou přísun, zas, stranou přísun, raz, dva, tři, zas.